co máme včera? Jeden utonulý. Pátek jedna utonulá. Do pomoci. Pomoc! Topím se! Zkuste šlapat vodu. Nemám nohy! Tak to máme dneska jeden utonulý. Sluhovodní, jak to, že jste nechal toho muže utonout na pospas? A myslel, že jste to vy, pane Pupa. A sklaplo ti, sluhovodní. Já se ještě do vody netroupnu. To mě právě mrzí. No, sluhovodní. Slušněji se zákazníkem. 14 dní mě učíte plovat a ještě jsem neokusil rozkoše vln. Ale Pupa, nejprve musíš překonat vrozený strach z vody. Sákej se půl hodiny u břehu a pak mi dáš 10 korun. Já ke břehu nejdu. Je tam žralok. Opak, jsi na koupališti. Je tam žralok, žraut. Pupák, ty jsi ho viděl? Já ho viděl. Kde je Pupák? V muzeu. Tak ke břehu a cáka. Žu, já jsem tam viděl verlibu. Ke břehu a cáka. Tak jsem tam viděl mrože. Ke břehu cáka. Žu, já jsem tam viděl esembáka. Pupák. Řekni mi upřímně, proč ty se učíš plavat? Ty máš úplný odpor k vodě. Jak se to vezme? Z jedné strany jsem pro vodu a z druhé strany nejsem pro vodu. A vyberte si. Asi nepotřebuji nic vybírat, Pupa. A tě vylučil z kurzu plování, protože zaostáváš. Konec. To je jako, že jsem blbej. Z jedné strany seš blbej. Z druhé strany nejseš blbej. Vyber si. No. Aby jsem se neurazil. Zavostávám prej. Takovou potupu na pláži si to nechám líbit. Aby jsem vás neutopil. Zavostáváš a dost. Čem asi chcem, řekni sluhovodní. Mohu mě učit? Já se to nevidím. A že mě voda neumí... Že mě voda neumí, se na to nemůžu. Voda žádnou vinu nemá, Pupa. Ostatní jsou na druhém břehu a ty se ještě ani neosměluješ. No. Nerad bych se, abyste mě nutil vrhnout se do živlu rozpoutanýho střemhla. Já s tebou končím, Pupák, a dost. Abys nelitoval, sluhovodní. Vyháníš možná závodníka. Z tanečních kurzů mě taky ondy vylučovali pro topornost. A hle, jaké umím figury. Opa. Tvoje figury mě sice upoutaly. A s tebou konče. Zaostáváš, v hodě nemáš stát vůbec nic. A teď si ukázal sluhovodní, jak jsem tě doběh. Jak vůbec nejseš informovaný o svých svěřencích. Pravda, nejsem zrovna lastan, ale konče, svůj vztah mám. A tím si to nedokázal. Tak teď to dokážu, sluhovodní. Znáš moji poému Výkřik vodní sluky vyplašil dva kluky? Neznám naštěstí. To je právě ta chyba. Protože v týhle poemě já právě popisuju všechny slasti života vodního, co jsou. Já ti pustu přečtu. No nemusíš, Pupa. Já vím, že nemusím, ale já už jsem takový misionář. Vidím prostáčka, nedáme to a tu a tu. A čtě, ať to máme za sebou. Ještě vám musím říct,
že my celý tíhle ve verších, což znamená, že jedna věta s druhou se rýmuje a na sebe navzájem navazuje. O tom, jak výkřik vodní slupky vyplašil dva slupky dušenem pupák poema. Neděle je odpočinku den, každý rád vyrazí si ven. Jako do přírody, chápete? Chápu. Tak i já obejdu marody a v půl desáté jsem u vody. My jsme totiž tam vysvětleno. U nás doma všichni furt nemocní. Tak já musím rozdat medicínu. Ale pokračuju ještě. U vody létají vášky a sídla. Nemají chuděry, nemají jídla. Tu vyndám drobečky na ubrousek a pro ně utrhnu si od úst kousek. Cítíte v tomhle verzi ten hříšný poklid nedělního dopoledne? Cítím, že je to dlouhý popad. Neboj se, sluho vodní, máš se na stěži. Laskám se tak s hmyzem i s ptákem, který přilet, a říkám si, pupáku, to je hezký výlet. V tom náhle slyším výkřik vodní sluky. Tak mocný byl, až vyplašil dva kluky. Co tam a sdělali ti hoši, že vyběhli z křoví boši? Máme bosy, ale já jsem tam kvůli rýmu přimaloval háček, to má s ním smít. Ten háček mi tam vadí nejmíň. Ještě přijde klenot. Brodím se rákosím, chvíli tež pluji, až jsem se dotákal k jeskyní pluji. Koutě dvě děvčátka tulí se hambata, hrazně mě nemílí, obě jsou nahata. A voda šklouchá a je zhučí, tenhle ten příběh jedno mě učí. Až půjdeš pupátu s děvčátkem v luka, dobře se rozhlédni, netíhá-li na tě sluka. Mám vztah k vodě, nebo nemám sluho? Ježišmarja, pupák, já tě potvrdím, že seš plavec. A už mi nečti svý slabomyslný verše. Jak chceš, sluho vodní? Já svý práce nepotřebuju nabízet. Hodnotné dílo samo si cestu mezi lidmi hledá. Vyhledala si ji babička, vyhledají si i mé sluky, které vyplašují dva kluky sluhovodní.